Tradičně v prostorách Břevnovského kláštera se předávaly ceny doktora Václava Jíry za rok 2018. Malou plaketu za rozvoj fotbalu v krajích a okresech obdrželo 41 fotbalových funkcionářů nebo trenérů. Mezi hlavními oceněnými takzvanou velkou plaketou pak nechyběl letos Václav Boreček, který patří téměř 30 let neodmyslitelně k historii letenské Sparty, pro kterou vytvořil unikátní a nenahraditelný archiv. Nejradši vzpomínám na to, že jsem přišel do Sparty. Tam jsem poznal plno dobrých lidí, známí fotbalisti, funkcionáře a byl jsem tam za tolika jako šéfů Sparty, že jsem se od nich naučil hodně. Ocenění za podobnou práci jako Václav Boreček získal i Karel Zuska, který svůj život spojil od roku 1995 jako klubový archivář s pražskou Slavií a je také jedním z tvůrců popisků a textů v nově vzniklém muzeu tohoto klubu. Nejvíce vážím toho, že Slavie, která vznikla v roce 1892, do roku 1912 používala tento rok jako den vzniku, ale nástupem inženýra Kruliše v roce 1913 se název změnil, nebo datum vzniku se změnil na rok 1913. Trvalo mi po mým nástupu 1995 tři roky, než jsem přesvědčil všechny archiváře, Český fotbalový svaz, že skutečnost Slavie je taková, že vznikla o rok dříve, v roce 1892. Tak od té doby se to dalo na správnou míru, pač Sparta vznikla o rok později, ale Spartani hráli v Kopanou už v roce 1895 a my až v roce 1896. Velkou plaketu, kterou každoročně obdrží osobnosti, jejíž přínos má pro fotbal globální rozměr, obdržel letos i Jaroslav Dudl. Milovník a znalec cizích jazyků působil od roku 1995 následných 23 let ve funkci vedoucího národního týmu a ve fotbalovém prostředí doma i ve světě tak získal obrovský respekt a uznání. Nejradši vzpomínám na 96. To je taková jako ty starší vzpomínky na 76., tak já vzpomínám na ten 96. A musím ještě říct i na Portugalsko samozřejmě. Na Portugalsko, kde bych řekl já jako širší fotbalová veřejnost, že jsme měli špičkové mužstvo. Dodnes, když někam přijedu do zahraničí, tak mě hrozně těší, když někteří odborníci fotbaloví začnou hovořit o zápasu Česká republika Holandsko v Portugalsku, který se stal, dá se říct, učebním materiálem v různých trenérských školách, při školeních a tak dále a je vydáván v podstatě za takový vzorové utkání, jak se má otočit. Na slavnostním vyhlášení byla letos oceněna velkou plaketou i vyloženě hráčská legenda československé fotbalové historie. Rostislav Vojáček odehrál na pozici stopera 380 ligových utkání za ostravský Baník. Třikrát získal ligový titul. Za reprezentaci odehrál 40 zápasů a svým jediným gólem zařídil v roce 1982 postup národního týmu na mistrovství světa. Už předtím nastoupil ve dvou zápasech mistrovství Evropy 1980, kde se tak podílel na zisku bronzových medailí. Co se týká reprezentace, tak je to ta bronz z Itálie, který jsme získali a v té reprezentaci potom všechna mezistátní utkání, ty kvalifikační zápasy, které jsme se dostali do těch dalších kol. Díky tomu, že přišel nový trenér, tak si myslím, že to národní mužstvo se jako zvedne a já si myslím, že se dočkáme i těch lepších zítřků.